Taky jsem podlehla akci 1 plus 1. My vám přejeme se Sárinkou krásné pondělí. Zavezli jsme Nelinku na kroužek a teďka máme asi hodinku. Vždycky my máme tak hodinku a půl, teďka jsme se tam zakecali, že jo? S jednou maminkou, tak máme hoďku na nějaký nákupy, takže jdeme mrknout do Teska, protože to tady máme nejblíž a skočíme ještě na něco dobrýho, že? Jo. Skočíme na něco dobrýho, je myšleno, že si koupíme sírovej rohlík v Tesku s goudou. Nebo nějaký donut. Takže tomu říkáme, skočíme na něco dobrýho. Ještě pak bych potřebovala do DMka, ale to si myslím, že nezbyde čas, že zítra jdu do Přerova a že se stavím asi v Přerově v DMku. Uvidíme, jak nám to vyjde, že? Když se tak nějak budeme kochat. Tak jo. Tak, jdeme se tam mrknout dovnitř. Tak, zabrousili jsme ještě do Taka, protože hledáme na vystoupení nějaké oblečení. Slavy tady mají? Sarince by se líbila tahle mikina. Juňací, jak říkáme, že? Takový příjemný. Tak, Sáry, co jsi objevila? Strašně krásný všecko. Mega. Ježiš, tady mají Harry Pottera. No právě. Koukej se. Koukám se. Co to je pěkný? Co je pěkný, ukaž. Co ti... Koukej. Ne, mami. Toto. Toto. No teda. Toto máš vkus, teda. No. Ale toto vítězí, to je prostě nádherný. Toto vítězí? Kaš. Je to crop top, ale to nevadí. To no nevím, jestli to nevadí, no. Je to krátký, Sáry, na zimu. To už je pro nás malý toto, to je 122. No, Sáry, ty musíš jít do jiných velikostí. Ten malinkatý. No to je krásný. Tak to už je úplně malý, ale. Já to koupím pro toho malýho Míšu. Ale... Pro bratrance? No to je krásný, ale. Toto by bylo perfektní, ne? Jo. To je to spíš kovatní. Ty malý věci jsou ale rozkošný, že? No já cetkařka samozřejmě. Nemůžu minout tyhle věci. Co jsi koupila? Toto? Já si toto koupila na čip. Na čip. Květinku je jedna. Mně se líbí ta škeblička, ta hezká. Dívej, ta hezká ta škeblička. Je tak si kup. Jo. Já kup si. By bylo dobrý na lesky. Mě slušeli? Nevím. To by bylo dobrý na lesky. Ukaž, co by bylo dobrý na lesky. Ukaž. Na lesky, jo? Já? To je hezky, no. Sáry, ne, to je taková blbost. Co? To je jenom kapsička. No právě, to je jenom kapsička. Ach jo. Jsou na ušnice, si myslím. Vem mi tu škeblu. Podrž mi ju, prosím. Ty máš to a já mám to, jo? Každá jsme si něco vybrali. Bez aluminia. Zkusíme. Fáčko. Do toho DMka už to nestihneme určitě, takže vezmeme tady co. A já si tam nakoupím.
kříže, ty balím. Mm-hmm. Je z aluminia. Krásný. Co zkusíme tady ten? Vezmu za ruky, že určitě to bude vystříkaný. Kdyby se ti krásné obal, že? Ale... Černá orchidej. Já bych asi vybrala melon, protože já miluju melon. Melon tady není, sorry. Jo, je tady. Toto? No. Jo, toto myslíš, tady ten melon. Ale to už je antiperspirant. Já neumím točit. Má dobrý složení, tady ta malina z těch sirupů, tak docela dobrý. Co tam máš ještě? To koupíme, máme tady rikolu, Sarinka nevěděla který, kterou dřív, tu variantu, že? Tak jsme vzali jak brusinku, tak černý rybíz. Jsou dobrý tady ty jogurty, teďka jsme měli nějaký ovocný, takový našlehaný, jak prejšlehačka, říká Sarinka. Mají taky za dobrou cenu, jsou tam dva. Tady jsou ty ochucený, dívej, tenhle jsme měli, ten je výborný. Koukejte, tady je takový velký a tady je takový malý. Tak který vezmem? Co tam máme? Ten malý, ne. Tak ty to, ty jsou takový. Ty jsou takový halloweenský, že? Ochutnám. To jsou oni, ty výborný s tou goudou, ty vemem, že jo? Kusíme. Ještě vezmeme dvě avokádka, jo? Jo. Keky. Nejsou moc hezký, ale... Tady jsem chtěla zkusit nějaký nový recept a protože jsem měla hodně jablíček, tak jsem zase využila ty, takže jsem nastrouhala jabka, přidala skořici, kypřící prášek, trošku cukru. Potom jsem přidala ovesné vločky, 4 vajíčka, protože máme hodně domácích vajíček, takže jsem je využila. No a nakonec smetanový jogurt. To jsem všechno promíchala a čekala jsem, co z toho vznikne, jestli bude třeba přidat ještě nějakou ingredienci a musím říct, že byla potřeba. Přidala jsem ještě ty ovesné vločky a nakonec i trochu mouky, což tady už asi není vidět, ale ve finále z toho teda vznikly takový dobrý jablečný lívance nebo placičky, nevím, jak to úplně nazvat, ale byla jsem ráda, protože vypadalo to děsivě, ale vznikla z toho dobrota. Tak, ty placičky byly nakonec dobrý. Mě bylo hrozný vedro, vidíte ty tváříčky, jak růžičky, červeňoučky. Tak teďka se jdu ještě projít na zásilkovnu, jdeme s holkama, jdeme všichni. Zveme Maggie a mám tady balíček. Tak. Takže nakonec jako dobrá, nevím jestli bude večeře, ale chci, aby si to holky vzali zítra do školy na takovou sváču. Já vás moc zdravím, dneska máme středu. Kam máme krásný sluníčko, jo, ale ráno jsme měli 2 stupně a nebylo to vůbec hezký. Já jsem si teďka uvědomila, že už vás takhle zdravím 9. rokem, protože na YouTube natáčím 9 let, v září to bylo 9 let, což je prostě neuvěřitelný. Takže 9. rokem jsme tady spolu a já vám za to děkuju, že to takhle 9. rokem spolu táhnem. Vlastně neměla jsem žádnou pauzu. Vždycky každý týden vycházelo video, někdy 2 týdně, někdy jedno týdně vždycky video bylo. Takže mazec. I když jsem vlastně měla malou Sárinku, Nelinka měla 1 rok, když jsem začala natáčet. A pak jsem vlastně byla podruhý těhotná, že jo, tak vždycky jsem měla něco předtočený. Vždycky jste měli každý týden video, jo, což prostě žádná pauza nebyla za těch 9 let. Těžko uvěřitelný, jo? Když si řeknu 9 let, tak je to fakt děsně dlouhá doba. Ale je to tak, no. Takže děkuju moc, že tady mám takovou skvělou komunitu a že mě to ještě baví, protože vy mi dáváte tu neuvěřitelnou motivaci, ať už komentářema, lajkama, což vždycky říkám, že je fakt nejvíc důležitý, jo, protože jinak... Kdybych viděla, že prostě už to jako asi vás nebaví, že prostě ty videa nemají takovej, jak bych to řekla, takovou, že bych neměla takovou zpětnou vazbu, tak bych si asi řekla, asi je na čase už jako dělat zase něco jiného, nebo nevím.
Jo, takže děkuju vám za to, za veškerou podporu, protože je to díky vám. Já si toho strašně vážím. Je to hlavně díky vám, protože kdyby nebyli odběratelé, kdyby nebyla zpětná vazba, tak to člověka prostě nebaví, nemotivuje, takže vy jste úplně nejvíc důležití. Teďka jsem tady tankovala u Globusu v Olomouci, jo. Tady je takovej ten automat, že si vlastně natankujete, že jo, sami, takže samoobslužný tankomat se to jmenuje. Teď jsem právě platila a teď se vám ukáže, jděte tankovat, že? A mě prostě to nevydalo tu naftu. Já tam stojím, za mnou auta, že jo, 4 hodiny odpoledne špička a říkám si, krucinál, co teď? Tak už jsem si tak jako chystala mobil, že někam zavolám, protože tam je vlastně napsané číslo, když to nepůjde, když se něco prostě stane, tak tam máte jako telefon, že? A já tak furt ještě to zkusím a ještě jsem to zkoušela. No asi 7krát jsem to prostě zkoušela, jo. Dát zpátky, dát do toho, že jo, auta, tu pumpu. No fakt, jako po dlouhé době to pak šlo. Po delší době to šlo. Musela jsem to fakt 7krát zkusit a pak to teda šlo. Už i za mnou lidi vystupovali a já říkám, prostě nejde to, jo. No a potom to teda jako ve finále šlo. Takže už jsem si říkala, tyjo, teď tady člověk zaplatí jako 2000 za benzín a nemá naftu. Teď jsem si říkala, zase ten proces někomu volá teďka, jako co by dělali, že? No nevím, nikdy se mně to nestalo. Takže zase zkušenost, ale všecko dobře dopadlo, to je důležitý. Dneska jsem v Globusu teda a já právě tady mám seznam a přemýšlím, já tady mám seznam do DMka, jenomže do DMka se nejspíš dneska nedostanu. Z toho důvodu, že se Sárinkou odpoledne, jak povezeme Nelinku na kroužek, tak budeme koupit boty. Musíme koupit boty a musí si to Sárinka vyzkoušet, protože ona má vysoký nárt. A to prostě není jednoduchý, jo. Já jsem teďka objednávala nějaký boty a oni jsou Nelince, přitom měly být pro Sárinku. Takže mladší Sárince nejsou 38-čky, který jsou starší Nelince, nebo nakonec je teda nechala Nelinka, ať se do toho nezamotám. No, řeknu vám, tohle je taky jako šílený. Prostě tady tohle. Já mám teda taky vysoký nárt, jo, a taky jsem si zažila svoje. A ono je to fakt jako nepříjemný a ten výběr jako přes ten internet jako moc ne. A zvlášť, když potřebujete ještě zimní boty nebo nějaký kotníkový, ty vyšší, jo, prostě zimní. No, takže dneska odpoledne prostě pojedem, budeme mít na to hoďku a půl a musíme někde vybrat boty. Takže na to se teda netěším, protože to, jako kupování bot, obecně kupování bot je pro mě nepříjemný, nebo nemám to prostě ráda, jo, tohleto. Takže do DMka se nejspíš dneska nedostaneme, jak jsem si původně teda myslela. Takže mám tady v Globusu Olomouc City, tam je Rossmann, takže asi všechno koupím v Rossmannovi. Potřebuji ještě holkám dokoupit zateplený legíny. Ty jsem kupovala minulý týden v Pepku. Osvědčili se, vyprala jsem je, nestrkli se, nebyly jako z takových velikostí takhle, takže je koupím, doufám, že ještě budou mít. Protože my je tam vlastně kupujeme každý rok, takže jsem ráda, že jako ta kvalita se nezměnila, doufám. Jako jednou jsem je vyprala a zdají se být dobrý. A tady je zase v Globusu úplný plný parkoviště lidí a to je hned ráno, jo. Nevím, co ty lidi furt nakupujou. No a tady už jedou Vánoce. Vánoční balíčky všeho druhu. Kosmetika, všechno možný, čaje, různý dárkový sady. Tak to je úplnej ráj. Ježíš, to je hezký. No toto už jde mimo nás, ale je to hezký teda. Krásně zabalený. Vždycky ti prodejci musí mít opravdu nápady. Prodejci? Výrobci? Taky. A ten lint, to je taky úžasný. To je nádherný. Thank you.
To je nádherný. To je hezky. Pikvik konvička, teda plechovka. No, dokonalý. A plechovka vám vlastně zůstane dál. To by se mi líbilo. Ten nádherný obal. Jako když to vidím, tak jako Vánoce se fakt blíží, jo? No se to nezdá, ale letí to, takže tady je teďka hlavně Mikuláš, tady v té sekci a tady už dál jsou dárkový balíčky a vlastně tady ty na stromek, jak se to jmenuje, želé a tady ty kokina. Ještě tak mít tu správnou inspiraci, ale jako je pravda, že když nemáte inspiraci a nevíte co, tak stačí zajít tady někde a můžete se inspirovat půl dne, to než projdete tady. Nestačím zírat, jako jo, tady toho je fakt úplně neuvěřitelné množství. A lidi tak jako koukají, jako nenakupují, ale koukají, taky koukám. Podívejte se na ten adventní kalendář, jo. To je boží. No a mají tady i dámy. Tak jasně, že jo. Ale to je hezký, třeba ta Mila. Yeah. To je krásný. Tak Lind je klasika, ale to nemá chybu. To nevím, jestli bych chtěla dostat teda. No, co na to říkáte? Kdybych radši brala teda tu Milu. A lolky nesmí chybět. To je smí. A to už jsou klasický. Není na tu klasiku, že? Aspoň teda za mě. To je obrovský. Ty to ani ne... To bych ani neunesla. Tak to jsou ony, ty zateplené leginy. Ty už jsme měli i loni, předloni a jsou jako dobrý. Jsou teda za kolik? Za stovku, ale jsou fakt příjemný. Jsou fakt super, takový jemně zateplený, ale zase se v tom nepotí nějak. No jsou ráda, že tady mají. Vezmu možná každé dvoje. Nakonec vezmu 158 dvoje pro Nelinku a 152 pro Sarinku, protože jsou fakt dlouhý. A 164 to by bylo pomalu mě, jo, takže vezmu to takhle. Tak, holčička si přeje k narozeninám, jak jde vlastně Sarinka v neděli. Tady tu barbinku, tu tenistku, tak ji vemu. Ještě se podívám na nějakou drobnost. Takže mám gatě, mám dárek, ještě to mrknem a jdem. Tak, takže tady nic nechceme, takže jdeme na to, co potřebujeme. Ty obaly jsou krásný. Já musím vzít oba dva obaly. Stejně to potřebujeme. Tak, moje oblíbené barvy. Pěkné. Potřebuju hlavně tady tohle. Krtek. Čistič odpadu. Já si myslím, že to bude to samý, co nabízí DM-ko. Ale tady má něco tekutýho. Ale já vezmu ten prášek. Na to jsem víc zvykla.
Až můj poslední. Můj úplně poslední. Ten hořmánkovej, vlhčenej nikdo nechce. No jo, ne. Radši úplně bez vůně, takhle senzitiv. Ještě tady hledám papírové sáčky a nikde je nevidím. Mají tady všechno možný, ale papírový nejsou. Vezmu ještě tady ty malé cestovní ubrousky, ty jsou super třeba i do kabelky. Já je vozím v autě furt. Nebo třeba rychle, když si potřebuju utřít boty. Mají tady i lahoutkový droždí. Zkusím tady ten kuskus vzít, protože holky si to teďka strašně oblíbily. Tak, zkouším. Já mám taky ráda. Kuskusový saláty a taky rychlý. Tu miluju. Tak, ještě tohle. Tady mají ty výborný koky, na co holky dostali. Jako dárky od holek, ale jako to je pálka, že? Za pár bombónů. Ale jsou fakt výborný teda. A vidím, že tady mají i, my jsme měli kočičky, tady jsou medvíci, tady jsou, nevím co, co to je, ale ty jsou fakt luxusní. Ještě je prodává DM-ko a jsou takový fakt jako zdravější a jsou to asi ty nejlepší bombóny, jaký jsem kdy měla, to je jako fakt. No ale máme teďka sladkostí doma dost. Taky jsem podlehla akci 1+1. Tady už mají normálně Avon. Tak nejenom Avon v Rosmanovi, ale i Vela. To teda koukám. Jsem kdysi měla tu Invigo, ta je skvělá. No vlastně celá Invigo. Ale měla jsem tu červenou, tahle ta hydratační a na ten objem. Myslím si, že taky kdysi dávno. Jsem teda brala ty zateplené legíny, 158 pro Nelču a 152 pro Sárinku. Ale co mě udělalo radost, tak že jsem pořídila tuhle panenku v Pepku nebo Barbinu. To je tenistka a holčička si ji přála. Takže doufám, že uděláme radost, protože jsem si ještě psala s maminkou, co by holčička chtěla. Poslali mi právě tip, to mám úplně nejradši, když mi někdo pošle takhle tip. Tak je to hezký, ale myslím si, že až to vidí Sárinka, takže to bych chtěla taky. Ještě tam potom holčičce něco dáme, nějaký sponečky nebo něco, protože nějaký dárky mám vždycky v záloze doma, něco malýho. A vybrala jsem tam ještě tuhle tlakovou patrolu, to jsou kokinka čokoládový. A ještě bych vám teda chtěla ukázat toho Rosmana. Neměli teda akorát papírový sáčky na svačiny, ale tak to jako nehoří. Koupím někde jinde, nevadí. Jinak teda tam bylo docela dost lidí. To mě překvapilo, protože vlastně tam ještě pořád probíhá ta akce 1+1 na celou dekorativku. Takže bylo tam hodně. Hodně lidí, ale já jsem teda taky podlehla. Byť jsem to teda neměla úplně v plánu, ale pak jsem si vzpomněla, že mě holky by potřebovaly korektor. Takovej ten jenom někdy si ho dávám pod oči, jako není to nic, bez čeho bych nemohla být. Holky mě spotřebovaly právě jeden korektor, už to začíná, takže jsem si tam vybrala, tím asi začnu. Tady ten Rival Me, tahle ta značka je, myslím, privátka Rosmana. Já teďka nevím, jestli to má jenom Rosman, ale mají tam samozřejmě široký výběr, jo, mají tam všecko, ucelenou dekorativku, takže jsem si vybrala korektor, který je přímo pod oči, Under Eye Concealer, Skin Optimizer, a vzala jsem si teda odstín 02, protože jednička byla vyprodaná,
musím si ho dobře schovat hlavně. No a k tomu jsem si vzala tady ten lak na nechty od Dermacolu. Takovej nude a je to taková nádherná barva. Ten stál teda 100 za plnou cenu a ten korektor tuším 89, takže v podstatě lak byl dražší než korektor, takže mě to vyšlo na 45 Kč, jestli dobře počítám, protože ten levnější jste měli zdarma. Takže jeden kousek za 45, to si myslím, že se hodí. Tak, z toho mám radost, udělala jsem si dneska radost. Pak jsem vzala toaleťák, to je důležitá potřeba. Vzala jsem krtka, protože ten kupuju z DMka a jsem ráda, že něco podobného, myslím si, že to bude fakt to samý, má i Rossmann za 44 Kč a občas je dobrý to tam nasypat do toho obchodu odpadu i jako preventivně v rámci údržby domácnosti, takže toto je vlastně prášek, ještě tam měli tekutej gel. Jo, něco tekutýho, ale já jsem chtěla ten prášek, s tím mám dobrou zkušenost. Vzala jsem citronovou šťávu od Alnatury. Když nejsou doma citrony, tak toto je super. To já přes zimu kupuju pořád. Pak jsem vzala deodorant bez aluminia od Isany. Ta je jejich značka. Už jsem to taky zkoušela. Voní to jak taková ta Nivea. Nádherná svěží vůně. Ježiš, toto já mám ráda. Vzala jsem holkám tady ten šampon bylinkovej, bez silikonu, kde je heřmánek a další bylinky, takový úplně obyč šampon, bylinný šampon pro normální a mastné vlasy z výtažky heřmánku a šalvěj, bez silikonu a složení hezký. Mně to přijde jak taková ta zelená šauma. Ta se ještě taky prodává, takže stál asi, já nevím, 30 Kč, ani ne, 25. Vzala jsem si odličovací mlíko, protože to mi teďka taky bude docházet, něco na odličování a byla tam akce za 69 a píšou tady, že je to na normální až suchou pleť a že to můžete použít i na oči. Tak to já potřebuju, protože já si to vlastně ve sprše všechno takhle aplikuju, odličuju se ve sprše, takže toto já potřebuju, tak doufám, že to bude dobrý. Stalo to 69. Vzala jsem si takový cestovní vlhčený ubrousky na boty do auta a jako na ruce. Tady ty ubrousky měly za 20, takový hezký, barevný. Tady ty ubrousky jsem vzala, ty měly za 25, to jsou úplně nádherný barvy, jako ladíme trošičku, že? Takže tohle. Tady ty savý houby, nebo jak se to jmenuje, do kuchyně. Houbová utěrka. Taky bych to brala v DMku. Poslední vlhčený toaleťák měli, tady ten máme osvědčený z Rossmanna, tak jsem vzala aspoň jeden, jinak bych vzala dva. Sensitive a vzala jsem ještě kuskus na zkoušku, protože máme teďka docela spotřebu kuskusu, teďka jsme začali hodně jíst kuskus. Je to takovej rychlej oběd, i rychlej salát, třeba na večeři holkám to taky jede a já se vždycky do toho třeba udělám sušený rajčata, jako nakrájím, nějakou bylinku do toho, nějaký pesto, nějakou zeleninu a je to strašně dobrý. Takže kuskus vyzkouším z Rossmanna, ta jejich značka Derbio, jsme ještě neskoušeli. Co mě ještě v Rossmannu překvapilo, že tam mají Avon Stojan. Na to já jsem koukala úplně nevěřícně. Já jsem vám to sdílela na Instagram, ten Avon Stojan, abyste mi tam nepsali, cože, jako, že taky úplně jako koukáte stejně jako já. A ještě jsem v Rossmannovi zahlídla Velu, značku Invigo. Tak ještě vám řeknu jeden update. Musím si nalít čistého, jsem měla říct čistého vína, čistého čaje. Rooibos. Takže jeden update. Na kroužek na tancování nejedeme s Nelinkou, protože přišla ze školy, že špatně došlápla, že jí bolí noha. Teď už mi tady píše trenérka, jo, si to přečetla. Takže se mi omluvila, no a takže se Sárinkou nepůjdeme dneska ani koupit ty boty, což teda nevím kdy, protože zase zítra jsou zase jiné aktivity ještě a holky mají ještě zase kytaru a Sárinka tancování ve škole. No to je jedno. Budeme ještě dodělovat úkoly. Krásný den, já vás všichni moc zdravím. Dnes jsem si pro vás připravila lehce pela.
Another rainy afternoon. I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay. Stay here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay. Stay here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Getting late, I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about